Roková kronika Alexe Kroniky. Tahle roková kronika má pro rok 2024 pořadový číslo 42 a my se v týdnu mezi 14. a 20. říjnem zase vrhneme do rokových výročí a vzpomínek. Úplně nejdřív se společně vydáme 39 let nazpátek, rovnou do 18. října 1985. To je totiž datum, kdy samostatně jako single vyšel Brothers in Arms od Dire Straits. V té době byl už song známý z páté studiovky kapely. Svoji desku Dire Straits dokonce po téhle písni pojmenovali. Bratři ve zbraní je protiválečný song o vojákovi, co umírá v bitvě mezi svýma spolubojovníkama, no a Mark Knopfler nejednou řekl, že píseň ukazuje na absurditu vojenských konfliktů a na těžký oběti každýho, koho jakákoliv válka semele. Jako takovej se song přímo inspiruje válkou mezi Argentinou a Spojeným královstvím o Falklandy. Tenhle konflikt totiž zrovna probíhal, když Knopfler svůj protiválečný song psal. S válkou o Falklandy souvisí i název písně. Když se totiž o falklandský válce Knopfler povídal se svým tátou, měl právě Markův táta prohlásit, že i když stojí proti sobě, tak jak Angláni, tak Argentinci bojují pod podobnou ideologií a že to z nich vlastně dělá bratry ve zbraní. Myšlenka protivníků, který jsou si víc podobný než odlišný, v Knopflerovi zarezonovala natolik, že tenhle výrok Brothers in Arms použil i jako název pro celou desku. My jsme se v roce 2007 dočkali i nový verze skladby. Ta se nahrála k výročí 25 let od falklandské války, no a výtěžek z výročního songu měl pomoct vojákům, který se i čtvrt století po tom, co složili zbraně, potýkali s posttraumatickou stresovou poruchou. Song si vzala do parády Metallica, vystoupila s ním na charitativním koncertě Neila Younga právě v roce 2007, no a originál potom zazníval i v tematických filmech a seriálech. Třeba ve snímku Spy Game s Bradem Pittem a Robem Redfordem nebo ve špionážním seriálu The Americans. My se teď spolu v historii slušné muziky zaměříme i na jedny narozeniny. K 15. říjnu je má totiž Hannah Elise Isabel May Hetzblomarit, metalová dračice vystupující jednoduše jako Elise Reed. Na svět přišla ve 84., takže letos slaví kulatých 40 let. Elise, která zpívá v sopránovém rozsahu, je nejvíc spojovaná s melodic power metalovou kapelou Amarant. Původem je Švédka a vystudovala hned dvě umělecké školy. Společně s hudebním zaměřením se vzdělávala i v tanci, no a než začala zpívat s Amarant, živila se právě jako kabaretní tanečnice a zpěvačka. Klubový vystupování ji potom pomohlo dostat se právě i do Amarant, kam ji přived dneska už bývalej zpěvák Jake Lamberg. S tím se Elise potkala v klubu a dokonce spolu naspívali song do Jakeovy kapely Dreamland, k tomu došlo v roce 2005 a píseň, která vlastně odstartovala hudební spolupráci těchto dvou, se jmenuje Fade Away. K metalu Elise nasměrovala i rodina, konkrétně její mladší brácha, který než umřel, tak zpěvačku prosil, aby šla za svým snem a že právě ve tvrdší muzice může prokázat svoje kvality. Na prvním albu od Amarant je tak pro Elise na bráchu i věnování. Mimo Amarant Elise spolupracovala s řadou interpretů. Z rockových kapel zmíním třeba Conception, Renegade 5 nebo Dream State. Objevila se i na albu Silvertron od Camelot hned v několika písních a zahrála se i v klipu k písni Sacrimory, kde spolu s Elise Camelotům hostovala ještě i Alisa z Arch Enemy. No a s Camelotama byla Elise nejednou vidět i na turné. Poslední informace k oslavenkyni, možná to překvapí, ale k nejoblíbenějším zpěvačkám Elise Reed patří Lady Gaga. Poslední vzpomínka téhle kroniky bude pro změnu patřit Lynyrd Skynyrd. 17. října v 77. roce vyšla jejich pátá studiovka Street Survivors a významný je celý tohle album z více důvodů. Jde o poslední desku, kde hráli původní členové Ronnie Van Zant a Alan Collins a taky jediný LPčko kapely s kytaristou Stevem Gainsem. Už při nahrávání alba se celá kapela jela na vlně úspěchů, bodovali už se svým debutem a do srdcí fandů i kritiků byla tou dobou hluboko a spolehlivě vyrytá, třeba i píseň Sweet Home Alabama. Na novou placku se Lynyrd Skynyrd přizvali i novýho kytaristu. Ten kromě hraní taky zpíval i psal a dokonce si s albem Lynyrd Skynyrd pohráli až tolik, že když měli většinu věcí nahraných, všecko se skračovalo, dalo se na stranu a v dalším studiu s dalším producentem skupina nahrála všecko znova. Lynyrd Skynyrd tak upravili, co se jim nelíbilo a s plackou se náležitě vymazlili.
Street Survivors nakonec v 77. nabídnul hned 8 skladeb. Vypíchnout můžu hned úspěšný otvírák What's Your Name, který je složený podle skutečného příběhu kapely, když na turné pila v baru trošku víc, až dělala moc velký bordel, všichni byli vyhozený z hospody ven, ale tak jenom pokrčili ramenama, zdekovali se na hotelový pokoj, objednali šampaňský a jelo se v pařbě dál. Bluesově hozený počin na desce je potom song Ain't No Good Life, který místo Ronnieho Van Zanta naspíval právě kytarista Steve Gaines. No a třeba single The Smell je pro změnu příběh kytaristy Garyho Rosingtona, který si koupil novýho Forda, ožral se a auták zbořil o strom, což se všecko fakt stalo a dává to pravdivější nádech veršům o lahvi whisky s brusunovým autě a dubu, který řidičovi stojí v cestě. Deska Street Survivors byla na dlouhou dobu posledním albem jižanských rockerů. Jenom 3 dny od jejího vydání totiž došlo k leteckému neštěstí, ve kterém zahynuli 3 členové kapely, Ronnie Van Zant, Steve Gaines a jeho ségra Casey. Zbytek kapely tuhle událost logicky neustál, na čas se ukončila činnost, no a album, co po Lynyrd Skynyrd zůstalo, sklízelo všechnu slávu, pro kterou bylo předurčený. Jenom 10 dní po vydání si placka přisvojila zlatou certifikaci, později potom i 2násobnou platinu. Album zdolávalo žebříčky, stejně jako i samostatný single z desky, vzpomínaný songy Smell a What's Your Name. Deska taky hned po vydání musela dostat novej obal. Na tom původním byla totiž kapela vyobrazená jakože v pohlcení plamenů, což se ale s leteckou tragédií sešlo dost nešťastně, takže se přebal alba rychle stáhnul a nahradil ho novej, kde kapela stojí před černým pozadím. Když se potom Lynyrd Skynyrd dali znova dohromady, dočkali jsme se i remasteru Street Survivors. Na ten došlo v roce 2008 a kapela tady použila ty původní nahrávky ze 77., který skončili v šuplíku, když došlo na rozhodnutí všechno nahrát znova, upraveně na druhý pokus. Remaster Street Survivors Deluxe Edition nabídnul jako bonus ještě i 5 skladeb zaznamenaných živě na koncertech a 2 songy, které se na původní album vůbec nedostaly. Já to teďka už ohledně Lynyrd Skynyrd ukončím a končím pro tuhle chvíli i celou rokovou kroniku z 3. říjnového týdne. Za poslech děkuje a příště se naslyšenou těší Alex zase s dalšíma výročíma ze slušný muziky. Radio.